Vážené dámy a pánové, na úvod bych vám chtěl popřát do roku 2024 nejen štěstí a úspěch, ale především hodně zdraví pro vás i pro vaše blízké. V závěru minulého roku nás zasáhla obrovská tragédie, nesmyslná střelba, která připravila o život spoustu nevinných lidí. Budeme se s tím ještě dlouho vyrovnávat. Proto si dovolím vyslovit ještě jedno přání, abychom už nikdy nic takového nemuseli prožít. Bilancujeme dva roky, co jsme předali vládu pěti koalici. Udělali jsme to bez vytáček a obstrukcí. Na konci roku 2021 byla Česká republika ve skvělé kondici. Byli jsme devátou nejvíce prosperující zemi v Evropské unii HDP na hlavu jsme předběhli Španělsko a Itálii. Byli jsme šestá nejbezpečnější a šestá nejméně zadlužená země v Evropské unii. Ano, i za naší vlády byly problémy, ale ty jsme řešili. Rostoucí inflaci jsme včasným snížením DPH na energie srazili na 5,3 Mzdy reálně rostly o 8,2%. Splnili jsme klíčový slib učitelům, jejich průměrný plat vzrostl na více než 48 000 korun. Daně jsme snižovali, ať už to byla DPH, daně z příjmu, nebo rušili jako daň z nabití nemovitosti. Celkem jsme lidem a firmám za dobu, co bylo hnutí Ano ve vládě, daně snížili o 504 miliard korun. Naše vláda rekordně navyšovala důchody, seniori konečně měli důstojné penze. Masivně jsme investovali do budoucnosti. Do zdravotnictví jsme nasměřovali 229 miliard korun a v dopravě jsme připravili přes 300 km dálnic a obchvatů. Česká republika měla v roce 2021 nižší dluh vůči HDP, než když jsme v roce 2014 přišli do vlády naší zemi se dařilo. A jak to vypadá po dvou letech fialové vlády? Naše země stagnuje a chudne. Vrátili jsme se pět let na lidem značně klesla životní úroveň a znehodnotili se jim úspory. Reálné mzdy u nás propadly nejvíc ze všech vyspělých zemí. Učitelům platí z úrovně 127% reálné mzdy v roce 2021 nechala fialová vláda klesnout na 113 Dráhotu vláda neřeší. Inflaci máme dnes nejvyšší v celé Evropské unii. Milion občanů žije pod hranici chudoby a dva miliony na této hranici balancují. Máme jedny z nejvyšších cen elektřiny Evropské unii a od nového roku vláda ještě přehodí na lidi a firmy, poplatky za distribuci a obnovitelné zdroje ve výši dalších 62 miliard korun. Vláda osekala důchody a zvyšuje věk odchodu do penze. Kvůli fialově vládě máme jedno z nejdrahších bydlení v Evropské unii nebo chronický nedostatek základních léků. Místo toho, aby premiér problémy řešil, mluví o blbé náladě a jezdí nakupovat Nutelu do Německa. bezpečnosti jsme už klesli na 12. místo a v zadlužení na 8. místo. Dnes nás tak fialová vláda dostala v zadlužení vůči HDP o 11 let zpátky na úroveň roku 2013, kdy vládla ODS a TOP 09. Fialová vláda nás dál zadlužuje za tři roky svého působení. Plánuje absolutní dluh zvýšit O tisíc miliard korun. Prosperitě jsme se propadli na dvanácté místo, Itálie a Španělsko nás znovu předběhly. Zahraniční investoři se České republice vyhýbají obloukem, za to šedé ekonomice se daří. Průmysl se zadrhává, řada podniků a živnostníků bojuje o přežití. Začíná se propouštět a některé firmy, a to i ty s obrovskou tradicí zkrachovaly, i když pan Fiala opakovaně sliboval, že nenechá nikoho padnout. Navíc proti veškerým předvolebním slibům a ujištěním Fialova vláda prvním lednem prosadila nejvyšší zvýšení daní v historii a odstartovala další vlnu zdražování a inflace. Zdraží skoro všechno. Energie, teplo, vodné a stočné, travování, doprava, dálniční známky, komunální odpad, daně z nemovitostí, no a točené pivo. Stejně tragické výsledky jako doma má tato vláda zahraničí, kde nám dělá jen o studu. Premiér Fiala Bruselu opakovaně zradil naši zemi a naše občany, kteří budou muset platit za emisní povolenky pro vytápění domácnosti a osobní dopravu. Prosadil zákaz výroby spalovacích motorů, i když sliboval opak, a prosadil migrační pakt Evropské unie, který znamená pozvánku milionu lidí z Afriky a Blízkého východu do Evropy a zásadní ohrožení bezpečnosti. Nikdy v dějinách jsme neměli tak arrogantní, amatérskou a neschopnou vládu v čele s naprosto nekompetentním premiérem, který nejenže hájí primárně zájmy Bruselu a Ukrajiny, ale který je naprosto odtržen od reality v České republice. Dokázal to znovu svým vánočním projevem, ve kterém nebyl ani náznak sebereflexe a přiznání vlastních chyb, ale jen sebechvála zjevné lži a výmluvy na všechno a všechny kolem a samozřejmě další sliby, jak se budeme mít dobře. Aby pan Fiala skryl nekompetentnost svoji, a své vlády vytrvalé lže. Ta největší lež je, že hnutí Ano neumí hospodařit, rozhazuje peníze a zadlužuje naší zemi. Fakta mluví jasně. Za více než 30 letou historii naší země měli přebytkový rozpočet jen tři ministři financí: Ivan Kočárník v 90. letech, Alena Šilerová a Andrej Babiš. Lže také o inflaci daních, energií, covidu, migraci, ruském plynu a ropě, dukovaných potravinách nebo o tom, jak vláda šetří. A aby nějak obhájil naprostou nečinnost pěti koalice, tak si pan Fiala neomaleně přisvouje naši práci, například když tvrdí, že jeho vláda staví 200 km nových dálnic, přitom příprava a výstavba trvá dlouhé roky. Jen pro připomenutí, když naposledy ODS vládla, tak za čtyři roky se zahájila výstavba pohy 800 metrů dálnic. Naštěstí tato vláda je už za polovinou svého mandátu. Letos můžeme fialovou vládu alespoň dvakrát pořádně klepnout přes prsty. V červnu budou evropské volby, ve kterých musíme z Evropského parlamentu vyhnat zelené fanatiky a promigrační vítače, a na podzim pak budou krajské a senátní volby. Zvláště evropské budou klíčové nejen pro budoucnost celé Evropy, ale hlavně pro budoucnost a bezpečnost České republiky. Budete nejen rozhodovat, kdo bude na našem kontinentu žít, jak to bude bezpečno, ale i o tom, jestli český průmysl ve světě bude konkurenceschopný. Nenechte se znovu napálit pěti koalicí která Bruselu nikdy nebude hájit naše národní zájmy. Ano, čeká nás nelehké období. Jsem ale přesvědčen, že to nakonec zvládneme. Když jde do tuhého, dokážeme se semknout, držet při sobě, vzájemně si pomoci. Jsme skvělý národ plný šikovných lidí. Vidím to pokaždé, když vyjedu do regionu při debatách s občany a podnikateli. Chtěl bych vám poděkovat všem lidem, kteří i přes všechny klacky, co jim vláda hází pod nohy, to nevzdávají. Jako národ jsme přežili už spoustu pohrom. Proto nepochybuju, že se oklepeme i s fialovy vlády. To hlavní, co proto můžeme udělat, je jít k volbám. Závěrem mi tedy dovolte, abych vám ještě jednou do nového roku 2024 popřál znovu pevné zdraví, ale i pevné nervy. Obojí budeme potřebovat. Držte se. Mám vás rád.